Zvu vás na další webinář účetního portálu. V akci Black Friday, kdo bude mým hostem? Ivan Rota. Můžete se těšit o sdílení další zkušenosti z účetní kanceláře od našeho mladého daňového poradce, který se rozjel jako raketa. Jestli chcete být u toho, tak se přihlaste. No a jestli budeme losovat o balíček vše, samozřejmě, že budeme losovat nejen o dárky Mary Kay, ale o vzácný, nejvzácnější za mě a nejhodnotnější balíček vše. Těším se na vás.